Takže dobrý den, dneska vlastně budeme pokračovat dál v tom našem seriálu extrémních letišť, nebo top 10 extrémních letišť. A bude to letiště San Bartolomé na ostrově San Bartolomé nebo svatého Bartoloměje na karibských ostrovech. Tohle letiště je podle mého názoru nejsložitější, alespoň z těch, která já jsem absolvoval, a to je proto, že je tady poměrně velká kombinace nepříznivých faktorů, to znamená jednak silný turbulentní vítr, jednak špatná nebo až dost pozdní viditelnost dráhy a pak potřeba velmi strmého sestupu na ten práh dráhy, která má asi 650 metrů a končí v moři. Takže vlastně lítá se tam jenom jednosměrně, od moře se přistávat nedá, protože by člověk skončil právě v té skále, která je na druhé straně. Takže při tom sestupu, pokud se chceme opravdu dotknout prahu dráhy, je potřeba letět nad tou skálou kolem nějakých možná 5 metrů nad silnicí, což zase považuji za trošku nebezpečné, pokud to člověk nezná, když samozřejmě si uvědomíme ten turbulentní vítr. Takže pro mě rozhodně svatý Bartoloměj je to nejsložitější z těchto letišť. Doufám, že to uvidíte. Mně samotnému se tam napoprvé nepodařilo přistát, udělal jsem nízký průlet a až teprve o 3 dny později, když jsem se tam dostal znova, tak se mi podařilo udělat touch and go. Ale musím říct, že jsem rád, že to mám za sebou ve zdraví a nějak zvlášť necítím potřebu, že bych tam ještě někdy letěl. Takže doufám, že se vám to bude líbit a pak budeme pokračovat dalším letišti. Hezkou podívanou.